co jste viděli na začátku, byl kostel svatého Jana Evangelisty před bránou Latinskou. Ten se nachází v obci Dlouhá Lhota, nedaleko do Bříše. Proč Dlouhá Lhota? Za Přemysla Otakara II. Zde probíhala kolonizace a Bavor od Strakonic Vladyka pozval své lidi ze Šumavy sem a jak to tak bývalo, ti nově usedlí byli po určitou lhůtu, čili lhotu, osvobození od placení daní. Toto osvobození zde konkrétně bylo ještě prodlouženo, proto Dlouhá Lhota. Kostel svatého Jana Evangelisty před branou Latinskou tu byl postaven kolem roku 1300 jako gotická kaple. Na jižní straně, jak jste viděli v tom záběru, se zachovaly i ty gotické prvky. Nyní jsme ovšem před zámkem v Dlouhé Lhotě, který dlouhá léta chátral, až v poslední době byl takto hezky opraven na hotel, restauraci, snad je tu i muzeum skla. Emanuel Poche uvádí, že na místě starší tvrze byl postaven někdy kolem roku 1800, možná to bylo ještě dříve. Každopádně je to pozoruhodné místo, skryté a přitom nedaleko od dálnice D4, kde můžete občerstvit nejen svůj žaludek, ale načerpat také něco kostelní i zámecké krásy, včetně parku, který ve 20. století byl velmi zanedbán. A když jsme u parku a stromů, měl by tu někde být i dub vladyky Bavora. Nejsem si jist, který to je, ale domnívám se, že je to ten vysoký strom za mým závěrem.